procesivně jdete s kapes oba dva a zůstanete stát na místě. Jak jste se pohybovali teďka? Důle jsme byli. Je to tam krádež na osobě, je to tam nahraný. Ta osoba s tou bílou čepicí ukradl mi tam tašku. Ale proč žádné nemáme. Jako... No, já se s váma nebavím o drogách. Jo, pochopil jste už, o co se jedná. Jo. No, jsem pán. No? A ta taška je součástí té krádeže, nebo ne? Já se vás ptám. Ano, to je ta taška. Takže to jsou věci z ní, jako. Ano. No, prosím tě, jinak je tady ještě taková ta malá taška přes rameno, my jsme se dovnitř zatím nedívali. To pokládám, že už jste se díval do té tašky, ne? Tak co v tom bylo? Živnostenský list, teď je kde? Teď je tady kousek, to tady. Takže jste ho zahodil, jo? Ty osoby uvedli, že v té malé tašce, takže byl živnostenský list. Mělo by to být odhozený tady za rohem, jo, když oni to šacovali, takže naše desítka se šla po těch papírech podívat, aby jsme to dali všechno dohromady. Haló, pane. Haló. Dobrý večer. Haló, policie. Pane, stávajte, policie. Dobrý večer. Nechybí vám něco? To je v pořádku. Nic vám nechybí? Taška. Neměl jste tašku? A kde ji máte? Neměl jste ji u sebe? A kde ji teď máte? Tady není. Není. No, tady. Jste byl okradený. Okradli vás. Jste tady spal, měl jste tašku a tu někdo sebral a odešel.